Brzdi, děvče, brzdi. Myslím, že nám oběma neuškodí, když náš vztah neuspěcháme. A jsem si říkal, že jsem malinko staromódní, ale nechci se hned hnát do fyzické lásky, rozumíš? Nejsem připraven na závazek takovéto velikosti. Jo, to je správné slovo, rozuměj. Hej, to hraničí se sexuálním harašením, co to děláš? Tak jo. Raději začneme znova, krůček po krůčku. Měli bychom být nejprve přátelé, třeba si i psát. Já sice hodně cestuju, ale moc rád dostává pohledy. Strašně rád bych zůstal, ale já, no víš... Hej, nedělej to! Ne, to je můj vlastní ocas, urveš mi ho! K čemu ti pak bude? Ne, nedělej to, nech to! Ne, prosím! Ne! Postarám od raka. Ide!